Ahoj děti, ahoj kamarádi, dlouho jsme se neviděli ve školce a vůbec dlouho jsme si nespívali společně pro radost, tak teďko si společně zaspíváme. Připravila jsem si tady pro vás písničku Prší, prší, protože venku, když se podíváte z okna, tak ještě úplně není počasí jako na jaře, nesvítí tam tolika sluníčko, ale trošičku nám tam ještě poprchává. Tak právě proto si dneska zaspíváme o tom dešti. Tak, všichni písničku Prší, prší určitě dobře znáte, protože jsme si ve školce několikrát zpívali a nejdřív, ještě než začneme zpívat, tak se společně trošku zafoukáme jako ten vítr, který při dešti také bývá. Tak, společně se nadechneme do bříška a nebudeme přitom zvedat ramínka. Tak, připrav se, nadechni se nosem. Ještě jednou. Super. A ještě jednou. Super, moc ti to hezky šlo. Tak, a teď si zaspíváme písničku Prší, prší. Prší, prší, jen celé je, kam koníčky pojedeme, pojedeme na luka, až kukačka zakuká. Kukačka už zakukala, má panenka zaplaká. Kukačko, už nekukej, má panenko, neplakej. Super, krásně ti to šlo a vím, že jsi teďko trošičku poslouchal, ale mohl bys si teďko už se mnou hezky zaspívat celou, úplně celou písničku. Tak, připrav se, bude předehra. Prší, prší, jen celé je, kam koníčky pojedeme, pojedeme na luka, až kukačka zakuká. Kukačka už zakukala, má panenka zaplakala, kukačko už nekukej, má panenko neplakej. Super, mám radost, že jsi si se mnou dneska zaspíval a ještě jsem trošku připravila takový pracovní list, kde je tedy také déšť, tak si ho hezky vypracuj a určitě budu ráda, když mi potom řekneš, jak se ti krásně pracovalo. Ahoj!